Is it okay with you? No. Okay. Thank you. Thank you for your attention. Have a great day. Have a great flight. Stop speaking Tsiganshnya, man. Yeah. Yo. Yeah. Negatone is a gay. Yo. Negatone is a gay. Yo. Negatone is a gay. Negatone is a gay. Negatone is a gay. Fica azul? Ale dívej, mám draka. No, já to ještě přežiju. You're sure I just say this? Snělek je pikus. Ne, prostě já ti nebudu furt vařit, jsi no, dospělá to... kurva, prostě uvař. No, dospělá kurva! Jarda je takový persi, kámo, Jarda je takový pořádný, prostě správňák, vole. A tím jsem Zdena, ale je takový Diesel. Diesel je fakt jako kurva. Who the fuck is Zezula? A vy skáčete jako do toho jezírka, jo, tady? Můžeš, ale musíš si trefit. To jiný, trefím, to není problém. Ty, on fakt dělá to stejný, co já, kokot jeden. Hej, proč ten pičus chodí furt za mnou, kámo? Zadej. On je jiný, kámo, prostě. On tě to robí. Já nevím, ale asi, jo. To je debil. Počkej, který? Ten randomák? Jo. Zdedez, vole. Já bych chtěl tě ukrat. On je fakt kurva. Ještě mi tady poslal nějaký smeliký pičus jeden. A směje se mi. Ty pičo, to vyžral. Oni mají taky dva junglery. Oni mají taky dva junglery, pičo. Jo, tak dáme Urfíček asi, ne? Nebo... Jo, pro každého, no pro každého je vlastně blbě, že jo? No, jasný. Jo! Yeah! A jsme doma! Hey, let's go. Yes! Yes! Mamo! Mamo! Porzo! Já jsem mohl prostě spát, vole. Já tady trávím čas teď tím s tím. Plant pickem, kámo, se čtyřma junglerama. S nějakým mysteriózním vole mstitelem s dedezem. Pičo Lukskou, která má asi 400 kg a běhá tady s litrem, vole. Žádný vysvětlení, proč mu nedal žádnou demič. Hej, co furt plexíš, kámo? Kámo, si vráčeš ty p***y. Chodit se s Linkem je zážitek. To nechutný ta Linka, Jardo. Je, co nice. Oni mají trashy, že oni budou invadit. Brody. Hej. Potkova, proč mám bowling? Kurva. Ještě jednou zopakuju, kdyby to někomu nedošlo. Potkova, protože je tam bowling. Kdo to ještě nechyt, kdo to potřebuje zopakovat? Potkova, protože je tam bowling. Jedno takovej lehkej sex za tři. Výborně jedlo, výborně. Kurva. Proč hrát? Proč hrát? Kamo, mama mě přišla zařvat, že prý moc křičím. Pojď sem. On má tu pičovinu, kamo. Já vím, kamo, no, on má, vole, slingshot tady, pičo, Jumanji jumping, type shit. To ne, no. Pičo, ty jsi magor, ty jsi magor. Pětal jsem nemocnej. Pičo, jsi někdo, jasně. No jo. Napiš S do chatu, S někdo, prosím. Yes, a pořádně, kapslokem. Myslím, jak macitě prostě zdejku smlučit. Otazníky, ještě. Yes, je to tam! Já si říkám, proč Zdeněk nepíše do čistu. Otevři ten čet, Zdeňku. Nech mě, ty kurvo! I co ho stavujete? jsem tu, ano. On je kokot. Posím ti celý nějaká skurvená. Zmrde, proč ho nemůžu schramsnout? Proč ho nemůžu schramsnout? Proč měl Ečko? Proč ho nemůžu schramsnout do píči? Ludon Algalio, já bych mu odepsal, vole. Že to nemá aktivku. Zbytek příběhu už znáte, vole. Co je Cortés, kámo? Co to znamená?
prodáváte, kámo, slova, které jsou španělský, píče. Španělský, jasně, je to tam. Stejně, ty jsi takovej dement. Ale legit, my tam máme slovo Španěl a věta. Ty vole, proč dáváš jména, co jsou španělský? Specifikují ty Aztéky. Ale co dělali Aztékové, kamarádi? Píčo, kamo, přijel, vole, Cortés za něma, píčo, se želíčkou, vole, asi jeden píčo. Jak se jmenuje takový to, co lítá, dělá to? Hiu, hiu. Nepočkejte. Pole ducha. Dobrý, prosím. Na co? Super, využil si foko v vár ke své výhodě, gratuluji ti. Kdyby Martinka daleko má stála pod černou sjezdovkou, kámo, viděla by tě, kolik si štíškila, kupi tě hodně, tak na tebe akorát nasedne a doletíte do věrku ty bevisky. Koně. Takže jste se zabavili, ho koukám, kámo, vole. Zdeňku. Krasna, plasma blbečky, vole. Babiš, skvělé druhé místo. Dětká doma. Čau, Deňo, ty vole, to mně nepřijde jako 7, ale nejsou odborník na čas. Já jsem říkal, že tu British History zajebu. Zajebal jsi to nakonec. No, tak jako ona mi začíná za hodinu, tak ještě nad tím přemýšlím, ale vzhledem k tomu, že už jsem si otevřel pivku a nabil skleněnku, tak asi to zajebu. Osako, kámo, to zní jako nějaká luštěnina, vole, třeba čočka ještě. Jak jo, vole. Já jsem myslel, vole, kámo, že bys dal prostě sex na 3 a měl bys clown skřítek hřbitovka. Zabil bych tě. A ještě kdyby jsi dal na 4 a byl by tam beránek, kámo, tak bych si to žil už, vole, jemnou, kámo. Holky mají šulina. Už nemám a už nemám. A zde se mě týka ptal, si holky mají šulina. Zdenku, jakou máš historii školu, se tě ptala máma? Gymnázium Zábřeh. Gymnázium Zábřeh, prý. Jinko,